Tak, můžem, vole. Pičo. Jak to tam je, jak vole, na vlastnici rohlík. Já jsem tam všude, to bude vypadat jak Karnek a kapela, natáčí, vole, video, natáč. No, to jsem všechny natočil já, včetně bubnů, jmenujem se Chuck Norris Band. Já už nemůžu, vole. To si taky musí odpočat. Pápa, nepíš, pílej! To je špatný. Co, pap? Co mi to hrem za píču? Ty jsi úplný paus, jo. To byl drop bass, to je zlo. Jsi vyhulený jak cep. Víš, co mám rád? Amen. Menžajnu. Janku, ty jsi úplný štrůdl. Šohaj Weed Test. Yeah, baby. Ten byl dobrý. Co byl vlastní řetězec kop? Cože? To je takový interní joke. Kop? Všechno dobré. Všechno dobré. Steinler, jo? To je tak debilní reklama. Víč, a kolik moc to musí dát peněz? Kurvo. Co to je kurva za strunu? Jo, tam je. Teď mě máte teda, na koho z vás budou se první dívat, když se na něho ještě praští přes hlavu, anebo pod tobě, jak tě praští. Já prásku na tebe. Takový husita. To je čurák. Je to dostatečně true. U nás se nebude ani počítat si, že bude normální dobrý koncert, to bude prostě všechno srandam. Pohroz, pořádně, pohroz, man. Kde jsou ty, jak se tu nadává? Tam. Můžeme dělat Immortal cover band, vole. Kurva! A tak se hraje u Šohaja.